Dárky už jsou rozbaleny, koledy dozněly a mnozí z nás už naplňují svá novoroční předsevzetí. Pojďme se ale ještě na chvíli vrátit v čase a podívat se na to, jak se připravovalo na nejkrásnější svátky v roce v Domě dětí a mládeže Krasohled. My jsme pro děti připravili vánoční čas v DDM. Začali jsme výukovými programy, kdy Domem dětí a mládeže na pětkrát prošly děti, že vlastně pět takových dílen jsme měli, prošlo asi 565 dětí. No a děti si semka přišli vyrábět, podívat se na to, jak vypadají Vánoce, které se jim představili ve výstavní síni a pak vlastně i divadélko. No a takhle strávili tady 3 hodiny a my jsme v tom pokračovali i nadále pro veřejnost. Veřejnost nahlédla do vánočního času v Domě dětí těsně před Štědrým dnem, a to 22. prosince. Zájemci si mohli ještě na poslední chvíli vyrobit dárečky pro své nejbližší, zaspívat koledy a zhlédnout taneční a divadelní vystoupení tradic a obyčejů, vážících se právě k zimnímu období a k Vánocům, v podání dramatického souboru Kix. Měli možnost si vyrobit betlémek, který tady zůstává, vlastně figurky z betlému, protože betlém jako takový má spoustu figurek, takže oni si je tady vyrobili a v příštím roce ten betlém bude vystavený, tak budou mít možnost jej zhlédnout, když sem opět dojdou. No a dále to byly třeba figurky z látky, různé papírové věci jako krabičky, taštičky, kornoutky, pak se i tisklo na látku, vyráběl se svícen, peklo se, z knoflíku se vyrábělo, z korálek, takže myslím, že toho měli spoustu, že byli nadšení a že si odnesli pěkné věci. A co popřát dětem do nového roku? Určitě spoustu štěstíčka, protože od toho se odvíjí to ostatní, protože pak je i člověk zdravý a hlavně, aby měli tu radost.